A já jsem Maki, dneska se u Simíku, omluvte, jak vypadám, nenamalovala jsem se, fakt se mi do toho nechtělo, takže vypadám jak zruda. No, snad vám to vadit nebude, když tak koukejte jenom na tu hru. No, já vám sem dám určitě video, protože jsem si dělala novou Simingu k ní, takže si vám tam sem dám teďka video menší tajlams. No jinak, takže jsem dělanou Siminku, mám i k ní pejska, jmenuje se Lenka Jahudková, vymyšlel to Vašek, takže jeho práce, a když máme škytku, tak máme i škyťáka. No, dneska se půjdem podívat určitě na promatku, už jsem si neverbovala pár lidí, myslím, že asi tři, a teďka neverbuji i tuhletu, holčinu, tu Lenku, udělala jsem jí do červena, černa, ať máme takovou jako neobvyklou rodinku, protože když máme modro-červenou, tak jsem měla červeno-černou. A trošku jsem si zvětšila barák, jestli jste si mohli všimnout, tady už, tady jsem si to jenom zvětšila, jakoby posunula jsem celý barák jako ještě dál. A tady nahoře jsem to taky posunula dál a trošku jsem to rozšířila sem na stranu, abych tam mohla mít více věcí. To asi byla jako jediná úprava, kterou jsem tady dělala. A jinak asi nic. S oběma dvěma jsem to ještě nehrála. A tady jsem udělala odpadní kytka, ano. Jsem to ještě tady nehrála s nima, jenom jsem si ji vytvořila a šla jsem natáčet. Nejdřív se dáme vyspat a pak se asi vrhneme na pramatku, protože mám neděli, takže nejde do práce, což jsem potřebovala uhrát, abych nešla do práce. Takže počkáme, než se mi probudí a jdem na pramatku. No, akorát se mi hezky probudili, teďka mě napadlo, že si pak asi udělám i tady jakoby ještě jednu místnost, jakoby koupelnu tady nahoře, protože kdo hraje Simíky, tak ví, že prostě jedna koupelna nestačí, je to strašně otravný, jak to všechno strašně dlouho trvá, takže si určitě uděláme druhou koupelnu. U téhletý Lenky bych chtěla po vás do příštího dílu, abyste mi vymysleli, co s ní budeme dělat, jako za práci. Určitě se na to kouknu, kouknu se rovnou na to teďka. A napište mi do komentářů, co byste chtěli, aby jsme dělali. Když tohle to máme vědkyni, takže tady máme herečka, to je strašně na dlouho, si myslím. Lékařka, detektiv, armáda, astronautka, babička, businessman, kritička, kulinářka, malířka, politika, sociální média, spisovatelka, sportovkyně, stylová influencerka, tajná agentka, technický guru, zahradnice a zločinec. Takže mi určitě napište do komentářů, co chcete, aby dělala. Já jsem jí dala aspirace, no to jste viděli, mám tam myslím, že borkyně v tanci nebo co takového, nevím, jak se to jmenuje už. A tak, takže věřím tomu, že asi budeme chodit do klubů s nima. No, ale já si vezmu... Tuhle jsem naverbovala, tuhle jsem naverbovala, jeho. A vezmeme jí a jdeme na pramatku. Doufám, že nebudu muset zase dělat nějaký lektvár, protože už toho mám... Takhle. Doufám, že jim to nějak vydrželo, nevím, jak to dlouho bude, nebo jako, jako to má trvanlivost. Jinak takhle ještě bych vám chtěla říct, že někdo mi tam napsal do posledního videa, nebo... Do komentářů mi tam napsal, že Meša už jí porazila. Mě nezajímá, co udělala Meša. To bych tam mohla napsat, moje sestra už jí zabila třikrát a taky vám to necpu. Je to moje série s váma a pište komentáře ostatním a ne mě. Mě to fakt nezajímá. Jo, to jsem chtěla říct. Takže to. Prostě my máme tuhle sérii s váma, nebo já mám s váma prostě sérii hrajete The Sims 4 po dobu 24. 4 hodin? Hraju to chvíli. Já to nebyla. To byla moje segra. No, takže... Mně je fakt jedno, kdo to kde hraje.
Vemte to tak, že já to hraju fakt jednou za týden nebo jednou za 14 dní, takže nemám páru to prostě vytvořit. Jdem ještě dolů. Ještě dolů. Aha, já tam musím říct. Jo, oni jsou vlastně dveře ještě tady. Bych zapomněla. Použít kartu. Super. Použít magickou jít sem společně ještě. A určitě co chci, pak tady štípnout tyhle ty kytky. To tady chci štípnout, ale musíme nějak to opatrně. Už mi sem šli. S rostlinou s... Proč tady mám jenom tyhle ty dva? Jo, já jsem ji nenaverbovala, no to nevadí, ještě ji vezmám. A já si nejdřív štípnu tuhle tu rostlinu. Ne, já ji nemůžu štípnout. Sakra, nevadí. Lidi, jdete jak slimejší. Musím to rychle pohnout. Jít sem společně. No konečně už jdou. Hrozný. Já budu doufat v to, že se nám to tentokrát už povede jí porazit. Je lidi, fakt jdete pomalu. Že se nám to povede. Koho jsem nenaverbovala? Nevím, čekaj, s kým tady máme bojovat? Pro provedení musíte být v blízkosti prmatky rostlin, jasný. Ale na tuhle tu ještě použijeme očkovat proti infekci. A chci naverbovat. Šup. No jo, tak jsi naštvaná trochu. Ale určitě mi napište, jestli se vám, já vám pak ukážu, jak vypadá úplně jakoby celá holka. A určitě mi napište, jestli se vám líbí, nebo jestli byste ji chtěli nějak změnit. Určitě bych chtěla mít tuhletu barvu, nebo ještě tu zelenou. Chtěla bych ji mít prostě barevnou, když mám tuhletu šmoulinku. Jistě, že vám pomůžu, to je super. Když ji mám barevnou, tak chci mít i tu druhou holku. Barevnou. Jdem bojovat, co? Tak já nemám tu, tam tu holku. Tuhle tu nemám naverbovanou. A už nemůžu. Sakra. A kam šla tam ta holka? A už jde konečně. Tak jo. Já to urychlím a pak vám... Hele, oni tady chodí i tyhle ty parchanti. Proč mi tady chodí? No to nevadí. Ok, nebudu se s tím zdržovat. Jo, oni chodí odsaď. Jo, to jsme si bavili se ségrou, že nás strašně mrzí, že prostě tyhle ty dveře prostě nikam nevedou, že vás to prostě nikam nevezme. Jasný, tady nám to berem. Příkazy pro skupinu. Si pauzičku postupně opatrně pronikavý pokřik dáme. Hodit vakcínu proti infekci. Oh, mega postřik. Doufám, že neumřu. Když tak mě zachrání aspoň tahleta. A už tam chybí jenom kousek. A žeby? Žeby? Do útoku. Jsme obě dvě naštvaný. Úroveň infekce týmu. Oh. Hustý. My ji můžeme i obnovit pak, ale oživit prmatku rostlin, no to určitě fakt dělat nebudem. Získali jsme odměnu, super. A tady se mi perou, není to ta moje, jo je. O super, teďka oslavujem. A my bychom z ní měli něco dostat, teda myslím se. Já s tím můžeme ji obnovit a my bychom měli dostat nějakou trofej, ale já jsem asi slepý člověk. No to je jedno, měli bychom získat trofej, nevadí. Ale zabili jsme pramatku, což byl dnešní úkol. A teďka se už budeme věnovat těmhle těm děvčatům, takže jdeme hezky domů a budeme se jim hezky věnovat. Takže jsme hezky doma, uklidíme tady asi celý byt nebo barák a uvaříme pořád k večeři a dáme si... osmažený tilapie. No, máme tady hezkou tyhle dva pejsky.
Je hezké, jako svým způsobem je prostě tmavej oproti tamtý a chtěla bych určitě štěňátka s ním, takže je to kluk. Pokud jste věděli už vás na začátku, tak to víte. Takže jednou, jo, holku, tuhle tu jsem udělala na to, že, jakoby, jak to říct, mám jí prostě místo kluka, prostě chci mít holku, takže mám prostě dvě holky, budou spolu chodit, budou mít spolu i děti, protože tuhle tu jsem udělala tak, že ona může oplodnit ostatní simíky, takže bude mít i malou, malý prcka nebo malou prcku. Určitě chci mít ty štěňátka, ale tyhle ty dva, ona je nějaká smutná. Oni v obě dvě vařej, jako vážně ona dělá, to jsem nevěděla. No, musím si tady trošku uklidit tohleto svoji škytku, protože ona je strašně závislá, jak zase, jako jsme měli u minulý série, tak jsme tam měli strašně ty psy strašně závisláky, což je i tahleta. No je to hruze, když je někdo závislý. Ale já si tady začnu povídat. Chtěla bych dosáhnout v tomto díle ještě o tom, aby začali spolu chodit. Takže doufám, že se mi to povede. Právě jsou obě dvě v rozpacích. Nevadí, to zachráníme. OK, dala jsem vyměnit si čísla a vypadá to, že... Good. Teďka jsem si vzpomněla, kdy já jsem si s někými naposledy vyměnila číslo. Myslím, že snad s někým. Právě mi jdou obě dvě na záchod, protože musí, ale už jsme se hezky posunuli, už jsou obě dvě flirtující, už mají i tu rušovou kolonku u sebe, takže to vypadá hezky nadějně. No už se těším na to, až se nebudou stydět před sebou. Dáme darovat růži, zkusíme. Teda snad to není moc brzo, uvidíme, hned to zjistíme. Dobrý. Sexy poza. Si myslím, že holky se sobě líbějí. Svůj první polibek. Tak jo, jdem se ptat, jestli... chodíme spolu. Dobře, tak abych se asi fakt nikdy nevyfotila s někým, s kým chodím. Stali se přítel k něm. Já si tady udělám fotku, hezky. Jedna, kde je ta druhá? Nejdeš chrápat, jdeš sem. Ježiš, nejdeš taky spát, jdeš sem. Ještě to sladké nemysli. Zkusíme. No, já si myslím, že tady to ukončíme. Holky máme spolu, takže uděláme určitě v příštím někdy dalším dílu, uděláme hezky svatbu. Samozřejmě budu mít spolu i děti, ty štěňátka nějak vyřešíme, ale vy mi určitě napište, co chcete, aby dělala ta Lenka. Jestli se vám nelíbí jméno, můžeme změnit. Takže uvidíme se u příštího videa a mějte se krásně, doufám, že se vám video líbilo, takže ahoj!